tam vítá, Marti? Frčí! Frčí, moc nefrčí. Už něco, co se děje. A-au! Ve trojce, aha. Všichni nahoru. Všichni jdou nahoru, viď? Jdu a chcet k nám? Asi jo, no. Je, tam se asi nevejdem, ale Barti, tam myslím, že tam jsou úplně. Se k vám asi nevejdem, tak asi jeďte. Jeďte, no, počkáme. Kdyby se mačka tam měla? No. Ale asi půjdem pěšky, Barti.